Ahoj, já jsem Honza z MetaLearning.cz a v tomto díle mrkneme na dvě otázky, které mohou změnit základní stavební kameny, na kterých stavíte svůj život. Nejdříve trocha příběhu, ať to není úplně strohá a slizácká forma osobního rozvoje, kde vám budu tvrdit s úsměvem od ucha k uchu nějaká moudra. Když mi bylo maximálně 5, viděl jsem v bazaru počítač. Stál hodně peněz a vypadal z dnešního pohledu jako změť elektrošrotu, ale okamžitě jsem se do něj zamiloval. Od té doby jsem nechtěl nic jiného než právě počítač. Ségra, která tam se mnou byla, pronesla pro mě nyní legendární větu, něco ve smyslu: hele, to není tak jednoduchý, ono to má nějakou paměť a tak, měl by sis o tom nejdřív něco zjistit. Od té doby jsem měl ve školní aktovce vždy aktualizované ceníky počítačů, tematické časopisy a pro jistotu jsem psal Ježíškovi asi 5 let o stejnou věc, která pod stromečkem samozřejmě díky ceně nikdy nebyla. Jak jsem ale říkal ve videu Peníze nebo život, diverzifikace byla nutná, že vsázet všechno na Ježíška by byla blbost, a tak jsem záhy založil biznis v podobě výroby svíček a dalších věcí a někdy o 5 let později v 5. třídě kupoval svůj první počítač. Od té doby jsem u něho, když to řeknu stroze, proseděl skoro 30 let. Rakvil jsem se na všech možných židlích, mžoural do dříve různě nekvalitních monitorů, snažil se 1000krát najít důvod, proč nejít sekat zahradu a být na počítači. Poslouchal jsem soudy typu: jsi závislák, vůbec nežiješ, protože koukáš pořád do počítače, nestěžuj si, že tě bolí záda, to máš z toho, a další. Já jsem ale zpětně, alespoň v tomhle ohledu, nikoho nesoudil. Neříkal jsem: ty pořád stojíš u tabule a každý rok povídáš to samé, střídáš 3 směny u stroje, aby si vydělal na dovolenou v létě. Časem se mi ale díky tomu, na co koukáte, a projektům, které vyrábím, začali ozývat lidi sami o pomoc. Zkusil jsem během mnoha konzultací trochu opačný přístup. Nechat lidi subjektivně nespokojené s náplní svého života, aby se sami sebe zeptali na jednoduchou otázku. Tou náplní je většinou nějaká práce. Činnost, která je živí a kterou pravidelně dělají po většinu jejich omezeného a rychle plynoucího času na téhle planetě. Představ si svůj život, možná je dlouhý 80 let, možná skončí za týden. Nyní možná chodíš do školy nebo do práce a trávíš tam minimálně 1/3 života. První otázka, na kterou si odpověz upřímně, je: chodil bys do stejné práce dělat to, co děláš, nebo do školy učit se to, co se učíš, kdyby ti za to nikdo nic nedal, ani korunu, ani žádné uznání, kariéru, titul, certifikát? Chodil bys tam i tak? Jen tak? Na chvilku zapomeň na všechny obavy, že potřebuješ něco jíst a kde spát. Máš jen 2 možnosti a nic mezi. Ano nebo ne. Přejdeme plynule k druhé otázce, která je podmíněna negativní odpovědí na onu první otázku. Co bys dělal místo toho, aniž by ti za to, jako v prvním případě, nikdo nic nedal? Napiš si to na papír. Máš rád hraní her na počítači a fakt tě to baví? Nepotřebuješ za to nic zpět? Fajn, můžeš být pro gamer. O víkendu se snažíš dostat z práce co nejrychleji na snowboard a jezdit? Super. Proč neděláš instruktora, průvodce, učitele a neužíváš si to 7 dnů v týdnu? Seš drsoň a společnost se tě snaží naškatulkovat na poslušňáka, který nezlobí? Buď ten nejlepší profi vyhazovač, nebo trénuj směrem UFC? Nenech se. Tohle jsou činnosti, které tě baví, možná jim říkáš koníčky. Činnosti, které se dělají po práci. Možná je ale zbytečně odděluješ od takzvané práce a nedokážeš si představit, že by tě mohli zároveň vedlejším efektem živit. Že by slova jako škola, práce, důchod přestaly existovat a vznikl by tam nově život, zábava, smysl. A to dle tvé definice, ne definice společnosti a ostatních lidí. Možná máš strach, především tvoje mrcha opice v tvý hlavě, a potřebuješ vše hodit na papír a udělat si analýzu rizik, abys nad tím převzal s logickým pohledem kontrolu ty. Za mě si ale myslím, že tyhle 2 otázky otevírají nová vrátka, i když může být odpověď na ně mnohdy nelehká. Moje odpovědi v mém případě byly vždy kladné. Znovu bych seděl, a i nyní sedím u počítače a dělám činnosti s tím spojené, aniž bych to dělal například pro peníze či jinou formu uznání. Slovo práce přestalo pro mě, ne pro ostatní, kteří mě mohou pozorovat, existovat. To nejdůležitější je ale tvoje vnímání, ne vnímání ostatních. Je to tvůj život. Díky, že jste si udělali čas na dnešní video. Pokud vám kterékoliv zde něco dalo, nezapomeňte na like, sdílení či komentář, případně mrknout na projekty v popisku videa, kterými žiju. Mějte se fajn.